Počkejte, kluci, co tady? Ne. Pořád stejný. Tak to zkusíme tamhle. Ne, zase ne. Pojďme vejš. Musíme jinam. Uloví. Kluci. Jo. Konečně žádný signál. Gambrinus. Pravá chuť přátelství. Chlapi, nemohli jsme se vám dovolat. Vyhráli jste víkend v Army Campu. Jo. Kup Gambrinus v soutěžních lahvích nebo plechovkách a povolej kámoše na Army Camp nebo hraj o tisíce skvělých cen.